Jestliže nemáte ikonu TurboCADu na ploše, tak si dáte tady do vyhledávače TurboCAD, nebo stačí Turbo, vidíte, že vám tady vyskočí nějaká verze TurboCADu, my používáme teda tady tu 18. Tady se vám otevře nabídka, kde si můžete otevřít předchozí práce, už rozpracovaný, anebo si tady dáte otevřít nový projekt. Já jsem si dal teďka otevřít nový projekt a za chvilinku vidíte, že mě naskočila obrazovka. Tak, co tady všechno můžeme vidět? Pro představu důležitý je, aby jsme si uvědomili, že tady je nějaké pravítko nahoru a dolů a kolečkem můžu zoomovat. Vy na první pohled žádnou změnu moc nevidíte, ale je dobré si uvědomit ten fakt, že máme neomezeně velké množství jako papíru, jo? Že můžeme udělat jakkoliv obrovský papír. Já teď, když na to koukám, tak jsem si možná to nazumoval až moc a rozhodil jsem si měřítko, ale to brzo uvidíme, jak to bude. Takže to je kolečkem si různě teda zoomuju a vidíte, že teď tady mám napsaný, že tohleto je 1000 mm. Jo, všechno se tady udává v milimetrech. Takhle nahoře máme nějaký ovládací panel. Tady vlevo si můžete vybírat různé nástroje. My dneska budeme hlavně pracovat tady s nástrojem čára a potom se čtverci. A tadyhle vpravo jsou další nástroje, které jsou složitější. Vždycky tohle je hodně podobný, jako znáte z Woodwopu. Když si vyberu nějaký nástroj, tak konkrétně tady nahoře, potom k tomu nástroji máte nějaké další parametry. Ve Woodwopu jsme zvyklí, že to máme dole. Jo? Tak, já si teda tady nejdřív vytvořím nějakou první čáru, takže vyberu si tady nástroj čára, někde si kliknu, posouvám myší, nemusím držet levý ani pravý tlačítko myši, a mám tady nějakou čáru. Ve chvíli, kdy teprve kliknu na tu druhou čáru, na ten konec, kde ta čára má končit, tak se mi vytvoří čára. Na tom není nic tak složitýho, jenom je potřeba si uvědomit to, že v některých programech je potřeba kurzor celou dobu držet, takže vám to může některým, kdo je zvyklý na něco jiného, dělat problémy. Takže ještě jednou, nejdřív si někde kliknu, hejbu s myší, a dokud nekliknu na nějaké místo, tak se ta čára nevytvoří. Můžu ještě dokonce kliknout i pravým tlačítkem a tady díky tomu vidíte, že se vám zobrazí ještě nějaké další možnosti, které si budeme ukazovat později, jenom prostě říkám, že se to může objevit. Když se to takhle objeví, nemusíte se vůbec ničeho bát, když to nechcete, kliknete si mimo a zase můžete určovat tu čáru. Takže já si kliknu třeba tady a mám druhou čáru. Všimněte si taky, že když najdu na konec té čáry, tak se mi tady ukážou takové růžové tečky, které mi ukazují různé průsečíky, kolmice a vlastně čáru, která pokračuje tady dál. Takže já bych si tady klidně mohl takhle udělat další čáru, která jakoby pokračuje. Jo? Zase, když si tady na to najedu, tak můžu pokračovat různě dál. A takhle třeba zpětně potom si spojit tuhle čáru a různě takhle tvořit nějaký obrazce. Takže tohle je takový náš základ. Jo, myslím si, že tohle je docela srozumitelný. Nebo chápete to, je to v pohodě takhle srozumitelný? Já myslím, že asi. Takhle, když si označím celý třeba ten objekt, tak já mu tady můžu dávat i různé barvy. Jo, takže teďkon to bude růžový. Teďkon si tomu můžu vybrat třeba barvu žlutou a tak dále. Je to zase vhodný proto, když tvoříte různé třeba vrstvy a různé části objektů, že když to řeknu třeba, když byste tvořili pergolu, tak trámy, které jsou stojné, budou z nějaké barvy,
střecha bude zase z jiný barvy a můžete si různě vypínat a zapínat věci, které jsou a nejsou vidět. A to si ukážeme později. Takže to jsme si ukázali první objekt. A teďka já udělám něco podobného. Znova si zase někde kliknu, udělám si čáru. A teďko já bych chtěl ale udělat nějakou přesnou čáru podle nějaké vzdálenosti. Abych to mohl udělat, tak si kliknu na tabulátor, což je klávesa nad kapslokem, je to taková šipka vpravo a vlevo, vedle písmena Q. V tu chvíli si všimněte, že tady, vedle dole, se mně skočil kurzor a můžu tam zadávat nějakou konkrétní délku. Takže já teď zadám třeba délku 1500 mm, jako mám to měřítko větší, a to je délka téhleté čáry. Dám znova tabulátor, skočilo mě to na úhel a dám třeba úhel 0 stupňů a udělal jsem teďka kolmici. Enterem to potvrdím a mám vytvořenou čáru. Teď, když chci udělat k tomu kolmici, tak zase tady vedu takhle čáru. Opět si dám tabulátor, chci dát nějakou speciální dílku, třeba 500. Kliknu vedle, dám 90 stupňů a mám zase to odentrovaný. No a teďka, kdybych chtěl dokončit a udělat třeba z toho trojúhelník, tak to jenom protáhnu a mám trojúhelník hotový. Jo, takže teďka jsem třeba vytvořil takhle trojúhelník. Tak předpokládám, že tohle je asi taky srozumitelný. Pokud něčemu nerozumíte, můžete si to potom v tom videu vrátit a vyzkoušet znova. Klávesou Ctrl A zase označuji všechno, v tuhle chvíli třeba smažu a mám pole vyčištěné. Teďka si budu hrát tady s čtvercem, nebo respektive s nástrojem, který se jmenuje obdélník. Kliknu do jednoho rohu a teď vytahuji obdélník. Zase tady dole vidíte průběžné rozměry toho obrazce a tady vidíte pozici. Já teď mám tady nějakou velikost a chtěl bych z toho třeba udělat obdélník 1000 na 800, tak zase neklikám nikdy na myš, kliknu na tabulátor a napíšu 1800 a mám vytvořený obdélník. Jo? Tak a já bych teď tady z toho obdélníku chtěl vytvořit něco dalšího. Takže tady jsem si kliknul, nebo další, chtěl bych vytvořit duplikát tady toho obdélníku. Kliknu si tady na šipku vybrat a když to chytnu za střed, tak vlastně s tím objektem můžu hýbat. Jo. Teďka taky můžu udělat to, že když si ho označím klasicky CTRL-C, CTRL-V a mám tady obdélníky teďka dva. Jo, takže klasicky funguje tady CTRL-C, CTRL-V a můžu s těma objektama si takhle hýbat a duplikovat. Já bych po vás chtěl, abyste si vyzkoušeli vytvořit číslo 5 z obdélníků. Já to respektive ze čtverců. Tenhle ten obdélníček si smažu, tenhle taky. Kliknu si tady do toho obdélníku. Tady vidíte velikost. Já to zkusím přepsat na 1000 na 1000. Upravím si vlastně ten stávající objekt a můžu teďka různě dělat kopie. Kliknu si do toho, CTRL-C, CTRL-V a mám tady druhý objekt. Když to chytnu tadyhle třeba za tenhle ten růžek, tak to bych upravoval velikost. Jo? Já si potřebuju tenhle ten objekt, tady ten střed, písmenem D někam přesunout, což je místo rotace. A já teďka s tím můžu hýbat přes ten roh, vidíte? Tak, teď, když si udělám CTRL-C, CTRL-V, mám furt vlastně další čtverec, se který můžu hýbat a držím ho za tenhle ten spodní růžek. Já bych tady teď chtěl vytvořit objekt, který vypadá jako pětka. Takže zase tady v tom čtverci
kliknu na písmeno D, což mi uvolní místo vlastně toho upínání a kliknu si na tenhle ten roh. Teďka si to přesunu a přichytnu to za tento roh. Jo? No a takhle tohle to udělám ještě dvakrát. Zase CTRL-C, CTRL-V. Objekt si trošičku posunu, zmáčknu písmeno D, dám si ho do vrchního rohu a přichytnu ho tady. No a teď poslední krok, to samé, CTRL-C, CTRL-V, písmenem D dám do posledního rohu a připnu si ho tady k tomu číslu nebo k tomu růžku a vytvořil jsem takhle znak čísla 5. Je to takhle, chlapi, srozumitelný? Zatím vnímáte a víte, co dělám? Dlouho jsem tam hledal tu pětku, než mi to došlo. Jo. Dobře, je to v podstatě takový číslo jako 5, jako když máte na házecí kostce, jo? Tak, důležitý ale je, že jste to teda pochopili a vidíte to v tom. A samozřejmě je možný duplikovat a kopírovat víc věcí najednou. Já si klidně můžu označit takhle celý ten objekt, CTRL-C, CTRL-V, mám tady vlastně druhý objekt a zase písmenem D si můžu tady dát nějaký místo toho spojení a můžu ho třeba dát takhle sem. A mám tady tykon dva objekty u sebe. Nebo si můžu udělat to, že si to dám někam jinam. A tady si teďka ukážeme výběry. Všimněte si, že já když jedu, tady si kliknu doprava, pohybuju se doleva, tak ten výběr je zelený. Když to samý, zmáčknu Escape, abych výběr zrušil, když to samý udělám zleva doprava, tak ten výběr je modrý. Tak, jaký je rozdíl tadyhle v těch dvou krocích? Když totiž jedu zleva doprava, tak se mi vyberou věci, které jsou celý v tom obsažený v tom výběru. To znamená, že já teďkon, když to mám takhle modrý, tak vidíte, že mám vybranou celou tu levou pětku a zasahuju do půlky toho čtverce té druhé pětky. Ale tam se mě nic neoznačí. Jo? Teďkon jsem si vybral tu první pětku. Jo? Všimli jste si, co to udělalo? Já to teď tomu posunu. Teďkon vidíte, že jak tam nemám nastavený to Dčko toho spojení, tak se to dělá velice těžko. Teďkon to bude mnohem jednodušší. A teďkon to udělám z druhé strany to samý. Označím, mám to teda zelený, vyberu všechno. Zase mám vybranou celou pětku a půlku čtverce vedle. A když to pustím, tak tady ten výběr, který dělám zprava, tak ten mi udělá to, že vybere všechno, čeho se dotýkám. Jo? Mu ještě jednou ukážu. Když jedu a vybírám zleva doprava, je to modré a vybere to všechno, co je v tom výběru. Pokud jedu ale zprava doleva, je to zelené a vyberu všechno, čeho se dotýkám. Tak to je krutý. Jo? Takže právě třeba, kdybych já potřeboval teďkon tady vybrat jenom tu pětku, tak potřebuju vlastně udělat výběr z leva do prava, takže já třeba budu chtít jenom tuhle tu pětku, kliknu si sem, vyberu tadyhle tu část a ono mi to označí jenom všechno to, co tam je celý. Jo? Takže mám vybranou pětku a mám vyřešeno. Ale z té druhé strany, kdybych to udělal, tak se mi to nepovede, protože jako najít přesně ten střed toho průniku je hrozně těžký. Jo? Takže máte takhle i dvě možnosti toho různého výběru. Tak, a já teďka po vás, nebo co po vás budu chtít jako základní práci, je to takový hraní si tady s těma věcma. Za prvé, abyste udělali právě tuhle tu pětku, abyste vytvořili takhle tuhle pětku a potom, abyste si s tou pětkou pohráli a udělali z té pětky ještě další pětky. Hnedka vám to ukážu a potom vám to vyfotím. Já si vyberu tuhle pětku, Dčkem dám zase
růžek sem a vlastně tady takhle vytvořím ctrl v Dčkem, a to jsem udělal na špatný místo, Dčko si dám sem a vlastně takhle postupně tady si vytvořím, Dčko zase zmáčknu a vytvořím si další objekt, abych s tím uměl hezky pracovat. Dčkem změním bod rotace a vytvořil jsem teďkon jako další číslo takový větší pětku. Jo? Je to srozumitelný, chlapi? Tak malování. Tak. Zatím je to takový malování, jenom se s tím seznamujeme, nebudeme přesně, teďkom poprvé nebudu chtít žádný přesný rozměry, prostě abyste ze čtverců udělali takovýhle objekt a samozřejmě, abych si u vás vyzkoušel, že to všechno zvládnete, tak toho můžete udělat ještě více. Klidně můžu zase tohleto celý označit a dělat z toho další a další vlastně větší objekty. Ale já si myslím, že na začátek bude stačit vytvořit takovýhle objekt, který si zadáte jako práci a budete v tom pracovat. Tak se ještě naučíme psát. Tady je písmenko A jako text. A ten po vás budu chtít, abyste si tady někde do toho klikli a napsali 5. Ne. Abyste si tady napsali vaše jméno. Jo, ale pozor. No to je... To je maličký. No to je malinký. Já jsem ty objekty udělal hodně veliký. Tam nejde zvětšit písmo? Jo, samozřejmě. Tam jde tak 5000. Takže tady jsem dal třeba velikost v mém případě 500, vy když to budete mít menší, tak samozřejmě to bude v pohodě, jo, abyste si do toho objektu ještě dali takhle svoje příjmení a potom nemusíte to nějak ukládat nebo mě posílat jako ten tu věc v TurboCADu. Teďko na začátku mě bude stačit, když to normálně vyfotíte, takže si uděláte print screen, anebo použijete ve Windowsech výstřižky, takže tady dolů si napíšete list, dáte si výstřižek, tady si dáte nový, takhle si jenom označíte ten váš výtvor, ono vám to z toho udělá fotku, dáte si soubor, uložit jako, ať to nemusíte hledat, dejte si to na plochu, výstřižek pojmenujete zase podle vašeho příjmení, třeba a napíšete za to TurboCAD například. Tady asi bude lepší to vybrat jako JPEG a dáte uložit. V tuhle chvíli budete mít tu práci uloženou na ploše, to vložíte potom do bakalářů do domácího úkolu a odevzdáte mi to do toho domácího úkolu, jo? A to bude všechno, co po vás budu teďko na začátku chtít, abyste si to vyzkoušeli.